Já se pamatuju, po Slavu si nepamatuju, to vy ne, jako by tam nebyl. Jo, ještě mám kubíčko. Já ještě mám. Já mám to zlepšujem každý. Dzień dobry, dobrý den, jmenuji Dzień se... dobry, nazywam się Łukasz Nawrotny. Stoimy przed kościołem świętego Jerzego w czeskim Pielgrzymowie. W Pielgrzymowie są 3 kościoły. Jeden po czeskiej stronie, a 2 kościoły po polskiej stronie. Mało kto wie, że każdego roku odbywa się tutaj takie spotkanie ludzi i zespołów śpiewających poezję. Odbywa się to już od 3 lat. A to probíhá už 3. rokem. Celá historie tohoto setkání vznikla tak, že... Cała historia tych spotkań zaczęła się od tego, że my wraz z zespołem z Krnowa wygraliśmy projekt. Projekt za najlepszą płytę roku, za co dostaliśmy pieniądze, które przeznaczyliśmy na te spotkania. Wszyscy biorący udział w tych spotkaniach robią również składkę pieniężną. Także wszyscy, którzy przyjadą na te spotkania z Polski, będą mile widziani, a telewizja Pogranicze będzie informować o tych spotkaniach. Televize Pohraničí je bude informovat. Já se pamatuju, po Slavu si nepamatuju, to vy ne, jako by tam nebyl. Jo, ještě mám kubíčko. Toto setkání trvá 2... To spotkanie trwa nieraz 2, nieraz 3 dni, a nieraz dłużej. Ludzie, którzy przyjadą, śpią w kościele, przed kościołem, za kościołem. Grają tu przeważnie zespoły alternatywne, ale nie agresywne. Grają zespoły, piosenkarze, piosenkarki, DJ-e, zespoły wszelkiego rodzaju. Hudba všeho druhu. Já ještě mám. Já mám to zlepšujem každý. Tak Joe, já jsem na Pielgrzymových vlastně... Ja już występowałem ze swoim projektem. Graliśmy muzykę country, bluesa. Jest tutaj super. Jest to jedna z tych akcji, gdzie jest bardzo fajnie. Countryové hudby a bluese Springsteena, jestli mi to šéf dovolí. Jest to organizowane spontanicznie. Jest miła atmosfera, ludzie piją sobie piwko od rana i jest fajnie. V tom, že je jako hrozně spontánní, že nikdo si na nic nehraje, nikdo prostě není tady ochranka, jsou tady prostě běhají tady psy, lidi si dávají prostě pivečko od rána, všichni jsou takový. Jest miło i spokojnie. Zapraszam wszystkich chętnych. Když se rozhodl udělat to třeba jako v zimě, tak stejně semka prostě navlíknu si kožich a přijedu, protože je to vždycky super. To vy ne, jako by tam nebyl. Jo, ještě mám kubíčko. Já ještě mám. Já mám to zlepšujem každý. Takže Ivo to koupil a jsem koordinátorem Sdružení Hnutí Duha Jeseníky. Jestem koordynatorem zespołu jesienickiego. Ten oto kościół przejęliśmy w 2005 roku. Kościół, który jest za nami. Był on bardzo zniszczony, teraz go rekonstruujemy. Naszym celem jest odbudowa tego kościoła w czeskim Pielgrzymowie, który stał aż do roku 1949. Dopiero zniszczyli go komuniści. Kościół, który jest za nami, miał zniknąć. Dlatego organizujemy tutaj ten festiwal, aby ocalić tą zacną pamiątkę. Mamy taki zamiar, aby odnowić całe to pogranicze w Pielgrzymowie. Jest to już 3. rok tego festiwalu. Odbywa się ten festiwal w kościele i ma on na celu uratować ten kościół. 3. ročník festivalu. Je to vlastně festival na kostele, festival, který má pomoci zachránit kostel.
a sešli se tady opět muzikanti, kteří vlastně přijeli... Spotkali się tutaj artyści, którzy występują bez honorariów. Celem tych koncertów jest odbudowa tego kościoła. Są tutaj muzycy grający różną muzykę. Gramy tutaj muzykę folk, rock, elektroniczną. Umożliwiamy występy tutaj czeskim artystom. Já se pamatuju, Oslavu si nepamatuju, to vy ne, jako by tam nebyl. No, jo, ještě mám kubíčko. Já ještě mám. Jo, to zlepšujem každý rok. To strašně vedl, to se České pohraničí je poměrně dost zničené z důvodu odsunu Němců. České pogranicze jest zniszczone od momentu odejścia Niemców. Właśnie takie zabytki, jakim jest za mną ten kościół, są też i po polskiej stronie. Na starosti, abychom vlastně obnovili to, co tady kdysi před těmi 50-60 lety bylo. Byla tady prosperující vesnice, byl tady kraj, který prosperoval a my bychom rádi přispěli nějakou měrou k té práci, aby ten kraj byl zveleben. Przejęliśmy ten kościół od starostwa z zamiarem jego odnowienia. Dziękuję wszystkim, którzy pomagają nam w odnowieniu tego kościoła. O něco málo posunout. Ostatně pojďte se podívat sami. No, co říkám každý večer, volný večer, tak si vymýšlím teďko. Hezký odpoledne přeju. Když jsem tady byl v roce 90 a něco, tak ještě nebyl schengenský prostor. Kostel neměl střechu a ten na polské straně naopak ještě vypadal ten kostel docela k světu. Ale dneska je to úplně obráceně. Pohraniční píseň číslo 1. Zaječí je nádraží mezi Brnem a Břeclaví. Já jsem tam vymyslel takovýho bezdomovce, který nechce skončit v Brně na hlavním, tak si vybral 3. peron v Zaječí. Tam to je docela hezký výhled na Pálavu a blíž k vínu. Na nádraží v Zaječí nestojí, kdo neklečí. Na kartě Hugo Haas a možná každý druhý z nás. Tam na nádraží v Zaječí jsem potichu a bezpečí. Zbyněk Zajíc z Házenburka, starý krajíce dvou kůrka. Třetímu peronu nikdy nepřijíždí vlak. Bez křídel pták, nečekám na let, spíš na výtah. Od nádraží v Zaječí jde dlouhá cesta ke kostelu. Potichu se tomu směju, že léta čekám na kapelu. Tam na nádraží v Zaječí, kde na večer si lože stelu. Zednář a bednář, znovu ze zdí hvězdář, propuštěný nedůvěrou. Třetímu peronu nikdy nepřijíždí vlak. Bez křídel pták, nečekám na tmu, spíš na výtah. Na nádraží v Zaječí hlásí vlaky v nářečí. Chrčí a mlčí, ticho všeléčí. Vždyť na nádraží v Zaječí lze snadno vymřít po meči.
nádraží v Zajičí už zima táhne ke steči. Třetímu peronu nikdy nepřijíždí vlak. Bez křídel pták, nečekám na nic a na výtah. Na nádraží v Zajičí se budí Hugo Haas, běží mu čas. Jmenoval se Johann Anton Breite, podivín z konce 19. století z vesnice, která se jmenovala tehdy Innocensdorf, jako by tam bydleli samý nevinní lidi. Když mu bylo 50, tak se vydal jako apoštolskou cestu. Řekl si, že nechce být ostatním na přítěž a odešel do údolí říčky Milířky, která tam poblíž pod Tolštejnem v severních Čechách protéká. A tam jsou štoly, které tam pozvolna od středověku byly kutány. V jedné z těch štol zmizel, nikdo ho nehledal a uplynulo 100 let a začaly se ty štoly otvírat znovu, protože se tam budovala naučná stezka. Tak hned za vchodem asi ty druhý štoly našli mlého Johana, jak sedí a kouká se dolů do údolí celých posledních 100 let a tím údolím proteklo celý to šílený 20. století, který svět, ze kterého odešel, úplně rozmetal. Johann Anton Breite, široký jak čas, má nejhlubší oči ze všech z nás. Jeho srdce dávno hlodá mráz. Johann Anton Breite v divadelní loži skál. Dívá se z balkónu své štoly. Na pódiu tančí zvířata i kamizoly. Děj se řídí dál, dí blázen, který spál. Johann Anton Breite tuší, jak je snadné zmizet z domu zadem za dne. Příběh nechat ladem, chladně. Zmizet z domu zadem, batoh nůž a vyjít někam dál. Dívat se z balkónu své štoly. Na pódiu války, revoluce, hladomory. Křičí uragán, dí blázen, který spal. Široké jsou duše, úzké pevniny, Johann Anton jediný. Johann sedí bez viny, šílená se točí, země koule od střediv kladiva. Johann Anton se jen dívá. Johann Anton Breite, tichý svědek epopeje, v lebce mech a v kostech hnízda. A v zubech vítr hvízdá. Johann Anton Breite, široký jak čas,
má nejhlubší oči ze všech z nás. Kamarádka mě vzala na výlet k jezeru, který se jmenuje Most. Jmenuje se tak, protože tam kdysi stávalo to středověké město, který dneska už funguje jenom jako směs paneláků na zelený louce. Koukali jsme se na tu vodu a Ivana říkala, to si já nepředstavuji, že ten starý most tady stával. Tam, jak se koukáš na tu hladinu, on stál takových 30 metrů nad tvojí hlavou, mezi tím všude bylo hnědý úlí. Tak o tom vznikla písnička. Trošku ještě posílená tím, že na Mosteckém hradě umřel magistr Kelly, ten slovutný alchymista z dvora Rudolfa II. A před svojí smrtí proklel hrad i město, aby zmizeli ze zemského povrchu, což se nakonec povedlo v obou případech a dneska si v Mostě zvolili figurku magistra Kellyho jako takového městského maskota. Tak pán Bůh s ním. Děsím se písní Nové země, jezero, hýčka, světla chemičky, častá noc ještě mladičký. Něco je nade mnou, něco je ve mně, v té tmě i celá země. Nad vodou vznáší se most. Rozbitou panelkou na místní Manhattan motá se čas. Sám sobě zamotám, cestou ho lepší časy minou. 33 metrů nad hladinou vysoko vznáší se most. Magistr Kelly proklal město i hrad a muže, co pro zlato přijdou. Nespali s bídou, neměli hlad, ovšem zlatý byl důl a čepkol i skůl. Nad vodou stával tu most. Mlhavý, ztracený most. Pořád tu bydlí Ivana R. Včera mi říkala, víš, i do vyšších sfér Bůh tady mydlí podle zákonu. Prý když má umřít někdo z těch baronů, nad vodou zjeví se most. Děsím se písní Nové země, jezero, hýčka, světla chemičky, častá nocí ještě mladičký. Něco je nade mnou, něco je ve mně, v té tmě i celá země. Nad vodou půlnoční host. V úplňku zjevený most. Věže a domy a most. Přes minulost. Děsím se písní Nové země.
Stavěli konvertory, rozvedně železné, i v létě nedalo se spát. Nocí se lila, červená záře směrem na západ. To jsou schody dolů potom, no? Děkuji. Doma se otáčela Edith Piaf. Laciný fóry nešlo nechápat. Do ulic neslyšně padala asanace. Popílek z uhlí. Svítily hvězdy a zvonily Vánoce. Buldozer pod okny hrnul se do práce. Vzpomínky na uhelný tuhlí. Nebyl to odsun a nejeli jsme do byčáku. Nakopni všechno, co můžeš schovat v paneláku. Jo, to bylo to Kladno, pomalu protéká pod rukama. Jo, to bylo to Kladno, nežitý život to místní drama. Jo, to bylo to Kladno, největší strašidlo na okrese. Sídliště pod lesem zarůstá lesem. Sídliště za městem zarůstá lesem. Na příchod za mnou, po cestě nahoru. Jo, to bylo to Kladno, naposled zvedalo závodu. Jo, to bylo to Kladno, nejistá zvyš z dýmu topeniš. Nejistá zvyš z dýmu topenišť. Nejistá zvyš z dýmu topenišť. Za okny volá vrní let, vezmu tě s sebou na výlet. Schovej si hlavu do peřin, bráno, co bráně uvěří. Kde končí let, je pustá ves, mariánské schody do nebes. Pod schody kostel a v něm tma, dvě věže drží ho jak lova. Křiví se na nich kříže dva. Čas skáče do propasti, skok máše nefraus Mária Štok. Zvoní tu po nás mrzlá zem, vítr nám clomá vikýřem. Zbytelem chodí tenhle mráz, pořádat zimní třídní sraz. Volám už jenom po létě, po každé jiné planetě. Po každé jiné planetě. Možná se stavíš na chvíli promluvit s Pannou Marií. Možná tě takhle nejlíp znám, možná je tohle ráno. Možná jsi byla jednou z Viran, možná jsme došli právě tam, kde nemůžu tě ztratit. Panenko máří ze síně, já chovám laptop na klíně a neumím to vrátit. Panenko máří ze síně, já chovám laptop na klíně a neumím to vrátit.
se k nám točí čelem, jak ticho při výstřelem. Letadla někam míří, svítí nám netopíři aut. Lesy se vlní v bocích, pana jde po nebesích, v rádiu ptá se starý pán. Kam vedly kroky Helgy Brown, kam vedly kroky Helgy Brown. Přirávač zastavil svět na podzim 45. Táta byl místník očí, má po něm modrý oči, v rádiu ptá se starý pán. Kam vedly kroky Helgy Brown, kam vedly kroky Helgy Brown. Vagony tma a saze, světlo a tma a zase. Jak všechno podobá se, svítání v horách, pavlač na Engelstraße, andělé tma a starý pán. Nejisté kroky Helgy Brown, nejisté kroky Helgy Brown. V chalupě za kostelem ukrytý noční šelem, nad ránem nad úsvitem, v ložnici nočním bytem, ve větvích zpívá místní fauna. Kam vedly kroky Helgy Brown, kam vedly kroky Helgy Brown. Noc se k nám točí čelem, jak ticho před výstřelem. Mám schůzku s nepřítelem, andělé tma a starý pán. Září kroky Helgy Brown, andělé tma a starý pán. Září kroky Helgy Brown. Večer na břehu moře, stopy se vrací dovnitř zemí. Večer pevnina končí, kam si až došel zblázněný. Ještě svítí slabé slunce, hřeje srst a lechtá chřípí. Ještě svítí slabé slunce, ještě svítí, stále svítí. Plišový medvěd, proč ještě nespí, na břehu moře, muž nebo zvíře, sedí a neví, cesty jdou zpátky, do pohádky, pevnina končí, rady už není, vrátit se fouká listopad, pevnina končí, rady už není, co ještě plavat na západ. Někdy prý jsou nějaké ostrovy, někdy prý jsou nějaké ostrovy. Trochu se připozdívá příboji hlasy mořských žen. Trochu se připozdívá za zdí učí fén. Někdo se dívá, jak vlny čeří vzduch. Někdo se dívá, Racek možná Bůh. Cesty jdou do moře, návraty do křoví. Cesty jdou do moře, návraty do křoví. Někdy prý jsou nějaké ostrovy, někdy prý jsou nějaké ostrovy,
Oh, oh, oh.